Jsem detektiv Alice. Jsem tu se svým vyšetřovacím týmem a pátráme po stopách Ambrosiády. Dnes máme na hledáčku lektorku Tavu. Název písničky vašeho závěrečného úspěchu. Já nevím. Že nelží. Máme jich tam hodně. Jak dlouho se věnuješ tanci? Já neumím tancovat. Vidíš, nelží. Jeden rok. A máš manžela? Ty bys si s ním vzal? Jo. Poté jsme dostali anonymní tip na oblídku kuchyně. Co je? Co se děje? No pánové, co je? Co to má znamená? To jsou to sakra pištový koty. Pištový koty? Jo. To jsou piškoty z místního chorvatsko-českého psa. A proč nastala chlebová krize? Chlebová krize nastala, protože nepřijel chleba. Máš chleba? Ne. Co byla ta chlebová krize? Chleba se šedl. A co si myslíš, že bude na oběd zítra? Je to úplně jedno. A co dělali účastníci Ambrosiády večer? Vyrostla štíhá jedlička tam mezi modříny. Zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Hej, už je čas. Co? Jo! www.ambrosiada.cz anebo facebook.com/ambrosiada.